Dnes je sice velikonoční pondělí, ale i přesto tu na dnešek máme spoustu novinek, o které se s vámi chceme podělit. Vítám vás. Na konci března jsme pro vás ve Varnsdorfském městském divadle připravovali virtuální prohlídku, kterou už brzy vydáme. Je určena především pro děti, které tak mohou zjistit, co vše se v divadle dělá a jak a kdo všechno v divadle pracuje. 1. dubna jsme s kolegy na klášteře v Jiříkově pekli velikonoční jidášky. I když se akce účastnilo více kolegů, nemusíte se bát. Před začátkem akce jsme se všichni otestovali. Na akci dorazila také Česká televize, které jsme prozrazovali naše plány na letní prázdniny. Plánujeme spoustu táborů a dalších akcí, tak snad všechno vyjde podle plánu. I náš jiříkovský klášter se zapojí do květnové akce Noc kostelů. O dalších informacích vás budeme informovat v následujících krabicových novinkách. I před Velikonoci jsme pro vás připravili spoustu vyráběcích a vařících videí, díky kterým jste mohli získat inspiraci pro vaši velikonoční výzdobu. Pekli jsme beránka a mrkvový dort, naučili jsme se plést pomlásku a také vyrábět velikonoční věnec, slepičku na vajíčko a spoustu dalších věcí. S tím také souvisí naše velká velikonoční akce. Stačí nám na našem Facebooku poslat velikonoční dekoraci. Soutěž probíhá do 9. dubna. My poté vylosujeme jednoho šťastlivce, který vyhraje náš nový kalendář pro děti se spoustou samolepek, kterými si lze kalendář polepit a vylepšit. Kalendář prodáváme za jeho výrobní cenu 299 korun a můžete si ho koupit klidně hned, stačí nám napsat na Facebook nebo poslat e-mail. Děkujeme, že nás podporujete a těším se na vás opět za 14 dní.